This is the mantra by which the inhabitants of Plakshadweep worship the Supreme Lord. Let us take shelter of the Sun God, who is a reflection of Lord Vishnu, the all-expanding Supreme Personality of Godhead, the oldest of all persons. Vishnu is the only worshipable Lord. He is the Vedas, he is religion, and he is the origin of all auspicious and inauspicious results. Překlad. Touto mantrou uctívají obyvatelé Plakshadweepu nejvyššího pána. Přijměme útočiště u Boha Slunce, který je odleskem pána Višnua, neomezeně se expandující nejvyšší osobnosti božství, nejstarší ze všech osob. Višnu je jediným pánem hodným uctívání, je védami, náboženstvím a původem všech příznivých a nepříznivých výsledků. Report by His Divine Grace, A.C. Bhaktivedanta Swami Prabhupada. Lord Vishnu is even the Supreme Lord of Death, as confirmed in Bhagavad Gita, Mrityu Sarvaharas Chaham. There are two kinds of activity, auspicious and inauspicious, and both controlled by Lord Vishnu. Inauspicious activities are said to be behind Lord Vishnu, whereas auspicious activities stand before him. The auspicious and the inauspicious exist throughout the entire world, and Lord Vishnu is the controller of them both. Význam. Pán Višnu je dokonce i nejvyšším pánem smrti, jak potvrzuje Bhagavad Gita. Existují dva druhy činností, příznivé a nepříznivé, a oběma vládne pán Višnu. O nepříznivých činnostech je řečeno, že stojí za pánem, zatímco příznivé činnosti stojí před ním. Příznivé i nepříznivé existuje po celém světě a pán Višnu ovládá obojí. In regard to this verse, Srila Madhvacharya says, Surya Somagni Varisha Vidhatrishu Yatakramam Plakshadi Dvipa Sangstasu Stitam Harim Upasite. There are many lands, fields, mountains, and oceans throughout the creation. And everywhere the Supreme Personality of Godhead is worshipped by His different names. Šla Madhvacharya ve vztahu k tomuto verši říká, po celém stvoření existuje mnoho zemí, polí, hor a oceánů a všude je uctíván nejvyšší pán, osobnost božství svými různými jmény. Srila Vira Raghava Acharya explains this verse of Srimad Bhagavatam as follows. The original cause of the cosmic manifestation must be the oldest person and must therefore be beyond material transformations. He is the enjoyer of all auspicious activities and is the cause of conditional life and also liberation. The demigod Surya, who is categorized as a very powerful jiva or living entity, is a representation of one of the parts of his body. We are naturally subordinate to powerful living entities, and therefore we can worship the various demigods as living beings who are powerful representatives of the Supreme Personality of Godhead. Although the worship of the Sun God is recommended in this mantra, he is not worshipped as the Supreme Personality of Godhead, but as his powerful representative. Šla Vira Raghava Acharya vysvětluje tento verš Šrimad Bhagavatam takto. Původní příčina vesmírného projevu musí být nejstarší osoba a musí tedy být mimo vliv hmotných přeměn. Pán je poživatelem všech příznivých činností a příčinou podmíněného života i osvobození. Polobůh Surya, který se řadí mezi velmi mocné živé bytosti, je zastoupením jedné z částí jeho těla. Jelikož přirozeně podléháme mocným živým bytostem, můžeme uctívat různé polobohy jako živé bytosti, které jsou mocnými zástupci nejvyšší osobnosti božství. Přestože tato mantra doporučuje uctívání Boha Slunce, není uctíván jako nejvyšší pán, ale jako jeho mocný zástupce. In the Katha Upanishad 1.3.1 it is said, Ritam pibantau sukritasya loke guham pravishtau parame paradhe chayat tapau brahmavido vadanti panchagnayo ye chatri nachiketaha. O Nachiketa, the expansions of Lord Vishnu are as the tiny living entity and the super soul are both situated within the cave of the heart of this body. Having entered that cavity, the living entity, resting on the chief of the life heirs, enjoys the results of activities, and the super soul, acting as witness, enables him to enjoy them. Those who are well versed in knowledge of Brahman and those householders who carefully follow the Vedic regulations say that the difference between the two is like the difference between a shadow and the sun. V Katha Upanishadě 1.3.1 stojí:
O Načiketo, 2 expanze pána Višnua, nepatrná živá bytost a nadduše, se nacházejí v oblasti srdce tohoto těla. Poté, co živá bytost vstoupí do této oblasti, spočívá na hlavním z životních vzduchů a užívá si výsledků činností. Nadduše, která jedná jako svědek, jí to umožňuje. Ti, kdo dobře znají Brahman, a ti z hospodářů, kteří pečlivě dodržují védské zásady, praví, že rozdíl mezi duší a nadduší je jako rozdíl mezi stínem a sluncem. In the Shvetashvatara Upanishad 6.16 it is said, Savish Vakrit Vishvatatmayoni Gyakalakaro Guni Sarvavidyaha Pradana Kshetragya Patir Gunesha Samsara Mokshastiti Bandha Hetuhu. The Supreme Lord, the creator of this cosmic manifestation, knows every nook and corner of his creation. Although he is the cause of creation, there is no cause for his appearance. He is fully aware of everything. He is the Super Soul, the master of all transcendental qualities, and he is the master of this cosmic manifestation in regard to bondage to the conditional state of material existence and liberation from that bondage. Ve Shvetashvatara Upanishadě 6.16 je uvedeno: Nejvyšší pán, stvořitel tohoto vesmírného projevu, zná každý kout svého stvoření. Ačkoliv je příčinou stvoření, pro jeho zjevení žádná příčina neexistuje. Je si všeho plně vědom. Je nad duší vládcem všech transcendentálních vlastností a také vládcem tohoto vesmírného projevu, co se týče pout k podmíněnému stavu hmotné existence a osvobození z těchto pout. Similarly, in the Taittiriya Upanishad 2.8 it is said, Bisham Smad Vata Pravate Bishodeti Suryaha Bisha Smad Agnischendrascha Mrityu Davati Panchamaha. It is out of fear of the Supreme Brahman that the wind is blowing, out of fear of him that the sun regularly rises and sets, and out of fear of him that fire acts. It is only due to fear of him that death and Indra, the king of heaven, perform their respective duties. Podobně je v Taittiriya Upanishadě 2.8 řečeno: Ze strachu z nejvyššího Brahmanu vane vítr, ze strachu před ním slunce pravidelně vychází a zapadá a ze strachu před ním hoří oheň. Jedině strach z něho vede smrt a Indru, krále nebes, k vykonávání jejich příslušných povinností. As described in this chapter, the inhabitants of the 5 islands beginning with Plakshadvip worship the sun god, the moon god, the fire god, the air god, and Lord Brahma, respectively. Although they engage in the worship of these 5 demigods, however, they actually worship Lord Vishnu, the super soul of all living entities, as indicated in this verse by the words Pratnasya Vishnu Rupam. Vishnu is Brahma, Amrita, Mrityu, the Supreme Brahman, and the origin of everything, auspicious and inauspicious. He is situated in the heart of everyone, including all the demigods. As stated in Bhagavad Gita 7.20, Kamaisthaistair Hritajnana Prapadyante Nyadevataha. Those whose minds are distorted by material desires surrender unto the demigods. People who are almost blind because of lusty desires are recommended to worship the demigods to have their material desires fulfilled, but actually those desires are not fulfilled by the material demigods. Whatever the demigods do is done with the sanction of Lord Vishnu. People who are too lusty worship various demigods instead of worshipping Lord Vishnu, the super soul of all living entities. But ultimately it is Lord Vishnu they worship because he is the super soul of all demigods. Tato kapitola popisuje, že obyvatelé jednotlivých ostrovů počínaje Plakshadvípem uctívají boha slunce, boha měsíce, boha ohně, boha vzduchu a pána Brahmu. Ale přestože uctívají těchto 5 polobohů, ve skutečnosti uctívají pána Višnua na duši všech živých bytostí, což tento verš naznačuje slovy Pratnasya Vishnu Rupam. Višnu je Brahma, Amrita Mritu, nejvyšší Brahman a počátek všeho příznivého i nepříznivého. Sídlí v srdci každého, včetně všech polobohů. Bhagavad Gita 7.20 uvádí: Ti, jimž mysl znetvořili hmotné touhy, se odevzdávají polobohům. Lidem, kteří jsou zaslepeni chtivými touhami, je doporučeno uctívat polobohy, aby se jim vyplnila jejich hmotná přání, ale tato přání ve skutečnosti neplní hmotní polobozy. Vše, co polobozy dělají, se děje se schválením pána Višnua. Příliš chtiví lidé uctívají na místo pána Višnua na duše všech živých bytostí různé polobohy, ale z konečného hlediska uctívají jeho, neboť on je na duši všech polobohů. Pratnasya Vishnu Rupam Yat Satyasya Artasya Brahmanaha
Amritasya cha mrityuscha suryamatmanam imahiti Omagyanatamirandasya gyananjana shalakaya Chakshuranmritam jena tasmai shri gurave namaha. Lord Vishnu is described here as the oldest person. Pán Višnu je zde popsán jako nejstarší osoba. Or Lord Brahma describes him as Adi Purusham, the original person. A pán Brahma popisuje jako Adi Purusham, nejstarší osobu. And Lord Brahma is qualified to know who's the original person. A pán Brahma je kvalifikovaný k tomu, aby věděl, kdo je původní osoba. Because when Lord Brahma was born, there was no one else around. Protože když se pán Brahma zrodil, tak nebyl nikdo jiný. After performing meditation and penance, finally, he was able to perceive and Lord Brahma is qualified to know who's the original person. A pán Brahma je kvalifikovaný k tomu, aby věděl, kdo je původní osoba. Because when Lord Brahma was born, there was no one else around. Protože když se pán Brahma zrodil, tak nebyl nikdo jiný. After performing meditation and penance, finally, he was able to perceive the personality of Lord Vishnu. Poté, co se věnoval meditaci a pokání, tak byl schopen vnímat pána Višnua. And he took his birth on the golden lotus that emanated from the navel of Lord Vishnu. A zrodil se na zlatém lotosu, který vyrůstal z pupku pána Višnua. Namak pankja nabhaya, namak pankja netraya, namak pankja namaste. So Lord Vishnu has a lotus coming from his navel. His feet are compared to lotuses, and his eyes are compared to lotuses. Takže z pupku pána Višnua vyrůstá lotos, jeho nohy jsou přirovnané k lotosům a jeho oči jsou přirovnané k okvětním lístkům lotosu. And Brahma was the first person, so if Brahma says Govindam Adi Purusham, that Govinda or Krishna is the original person, then that's the greatest evidence. Brahma je první zrozená bytost, takže když on říká Govindam Adi Purusham, že Krishna je původní osoba, tak to je největší důkaz. In a court of law, if there is a personal eyewitness and that person is very respectable, then that carries a lot of weight as evidence. Když u soudu je nějaký očitý svědek a je to důvěryhodná osoba, tak je to považováno za nejlepší důkaz. Others may say, well, we weren't there, but we think this happened. And others will say, well, I wasn't there, but I think probably this happened. Někdo může říct, já jsem tam byl, ale myslím, že se stalo tohleto. A někdo jiný může říct, že ani jsem toho nebyl a myslím, že to bylo takhle. So then the person who was there says, well, all these other people are just giving their speculations. I was personally there, and I can tell you exactly what happened. Takže ten určitý svědek může říct, tyhle lidi předkládají jenom své vlastní spekulace, ale já jsem u toho byl přímo, takže můžu říct, co se vlastně stalo. Especially in this case, because Brahma took his birth from Vishnu. He is the son. Zvláště v tomhle případě, poněvadž Brahma se narodil z pána Višnu a on je jeho synem. He could say, well, if you say that Vishnu isn't the original person, then explain how I got here. Takže když Višnu není původní osoba, tak vysvětlete, jak jsem se tady objevil. Let's hear your explanation. Brahma can say, so I'm here, I'm the proof, and I came from the lotus flower of Lord Vishnu. Tohle to říká pán Brahma a říká, že tohle je důkaz, já pocházím z lotosu, ze zlatého lotosového stonku. There's another witness too, though. Vishnu himself, of course, is witness. Ještě další svědek, samozřejmě samotný pán Višnu. And he says the same thing. On říká samou stejnou věc. Sarvasya prabhavo mattak sarvam pavardhate. I'm the source of everything. All the material and spiritual worlds, everything emanates from me. A říká, jsem zdrojem všeho, všechny hmotné a duchovní vesmíry pochází ze mě. And Lakshmi is also a witness. A Lakshmi je také svědek.
Because although she was there serving the Lord's lotus feet, she did not participate in the birth program. Takže ona je svědek, poněvadž když tam byla přitom masilovala nohy pána Višnua, tak se neúčastňovala toho zrození pána Brahmy. And she has her sampradaya also, the Sri Sampradaya. Má také svůj vlastní sampradaju, Sri Sampradaju. So we have evidence that Vishnu is the oldest, the original person. Takže máme důkaz, že Višnu je nejstarší původní osoba. In Bhagavad Gita, Arjuna, he also confirms this. Param Brahma, Param Dharma, Pavitram, Paramam Bhavam, Purusham, Shashvatam, Divyam, Adi Devam, Avajam Vibhum, Ahustvam Rishaya Sarve, Devarshir, Naradastata, Asito Devalo Vyasa, Svayam Chaiva Bhavishimi. It says, you are the supreme personality of Godhead, the original person. Takže v Bhagavad Gita to Arjuna potvrzuje, říká, ty jsi nejvyšší osobnost božství, původní osoba. This is confirmed by yourself and also by Narada, Asita, Devala, Vyasa, so many great sages. Potvrzuješ to nejenom ty, ale i mnoho velkých mudrců, jako je Narada, Asita, Devala, Vyasa. So if Krishna or Vishnu is the oldest person, the original, the source of everyone, then that means he's supreme. Takže jestliže Višnu neboli Krishna je zdrojem všeho, tak to znamená, že je nejvyšší. Even in families, generally if there's a big family and the head, the father, so on his birthday, all the family members get together and they offer some tribute to him. Takže tohle to platí i v rodině. Když je otec, který je jako otcem velké rodiny, tak všichni ty podřízení a ty jeho potomci mu, když se sejdou dohromady, tak mu vzdávají nějakou úctu. Do they have that tradition here? Je tady tahle tradice taky? Yeah. So that's correct, because he's the source of all the family members. He's the head man, the maintainer. So everyone has to admit he's superior. Takže to je správný, poněvadž on je nejstarší v té rodině, je jejich jako zdroj a jejich udržovatel, takže to je správný mu vzdát úctu. Only if some of the younger members were very belligerent and rebellious, they would say, "No, I'm not going to offer any respect to the old man." Pouze když v rodině byli nějaký vzpurní mladí jedinci, tak ty říkali, ne, já nebudu vzdávat úctu tady nějakému starému člověkovi. But they're outcasts. A to jsou mimo kastu. So, it's natural that everyone should offer respect and worship and tribute to the oldest person. Takže je přirozené, aby osoba vzdávala svoji úctu nejvyšší osobě. Because beginning, Brahma offers, and then all of his sons, who are the sons, Brahma has 10 mental Manasaputra, mental sons, the Kumaras and Narad Muni and Daksha and Atri and Pulaha, Pulastya, all these sons, they're also worshipping Vishnu. Takže i pán Brahma vzdává svoji úctu nejvyššímu pánu a stejně tak i jeho 10 synů, kteří byli zrozeni z jeho mysli, Manasaputra. And the sun god himself, he's also one of the descendants of Brahma, and he's worshipping Vishnu. Stejně tak Bůh slunce, který je taky potomek Brahmy, tak on taky uctívá pána Višnua. It's not that there's competition, the sun god is competing with Vishnu. Není to tak, že je tady nějaká soutěž, že Bůh slunce soutěží s pánem Višnuem. At least not amongst the demigods, there's no competition. Alespoň mezi polobohy neexistuje takováhle soutěž. Among the demons, the daityas, they try to compete. Ale démoni, daitové, ty se snaží mezi sebou takhle soutěžit. Hiranyakashipu, for example, he wanted to compete with Vishnu. Například Hiranyakashipu se snažil soutěžit s Višnuem. He thought that he was superior to Vishnu. Myslel si, že stojí výše než Višnu. He thought he was more powerful, more intelligent, everything. Myslel si, že je silnější, inteligentnější, všechno. And when Lord Vishnu came before him, he thought, well, now I'll destroy him. A když před něho pán Višnu přišel, tak on si myslel, teď ho zničím.
but he was unsuccessful. Ale byl neúspěšný. But the demigods, they recognize that Krishna is supreme. Ale poloboziti uznávají, že Krishna je nejvyšší. So we have to decide whether we want to be on the side of the demons who compete with the Lord, or we want to be on the side of the demigods who offer tribute to the Lord. Musíme si vybrat, zda chceme být na straně polobohů, kteří vzdávají úctu nejvyššímu pánu, anebo na straně démonů, kteří s ním chtějí soutěžit. If we try to compete with the Lord, then we'll be defeated. Jestliže se budeme snažit zápasit s pánem, tak budeme poraženi. Like all the others have been defeated. Jako všichni ostatní byli poraženi. There's a story of that there was once a big storm, and so the river was raging, very powerful current. Takový příběh, jednou byla bouře a řeka velice byla rozbouřená. And so some men, they wanted to cross the river. They had to go. It was very important. So they took the biggest, strongest horses they could find. Takže byli nějaký muži a oni potřebovali přejít přes tu řeku, poněvadž měli nějakou důležitou povinnost, tak si vzali ty nejsilnější koně, který měli. So they mounted the horses and they tried to swim across the raging river. Sedli si na ty koně a snažili se přeplavit přes tu rozbouřenou řeku. So all the big, strong horses, they were swept away by the current. A všichni ty mocní koně byli uneseni mocným proudem řeky. So then some little spindly, small horses, they thought, well, let us give it a try anyway. A potom nějaký malý kůň si myslel, tak přeci to taky zkusím. Maybe we can do it. Možná, že to se nám povede. So they jumped out into the water trying to swim across, and they were swept away also. Takže skočili do řeky, ale byli taky unešeni. So if so many big demons like Hiranyakashipu, Hiranyaksha, Ravana, and others have tried unsuccessfully to defeat Krishna, then let us not think that we can defeat Krishna. Takže když tolik mocných démonů, jako byl Hiranyakashipu, Hiranyaksha a další, se neúspěšně pokoušeli porazit pána Višnua, tak bychom si neměli myslet, že nám se to povede. We should realize, no, it's not possible. Měli bychom zrealizovat, že to není možné. He's more powerful than we are. On je mocnější než my. So what should we do? Co bychom měli dělat? We should surrender. Měli bychom se odevzdat. Because Krishna is the most powerful, we should just surrender and stop fighting him. Protože Krishna je nejmocnější, tak bychom si měli jenom odevzdat a nesnažit se s ním bojovat. Fighting him doesn't just mean we take up weapons and attack him. Bojovat s Krishnou neznamená jenom, že vytáhneme zbraně a budeme ho napadat. Fighting him means we disobey him. Ale to taky znamená nedodržovat jeho pokyny. He gives an instruction, and if we don't follow that, then we're disobeying him, we're fighting him. On dává pokyny a když my je nenásledujeme, tak tímhle způsobem vlastně s ním bojujeme. He's not to be ignored. On není ten, kdo by měl být ignorován. It's like you can't ignore the government. Stejně jako nemůžete ignorovat vládu. The government gives an order. You must stay on the right side when you drive. Jako vláda dává pokyn, musíte jezdit vpravo. If you think, I'm going to go on the left side, A když si myslíte, já pojedu vlevo, what will happen? co se stane? You'll be arrested. Budete zatčeni, Punished. potrestáni. You cannot ignore the government because they're very powerful. Nemůžete ignorovat vládu, poněvadž je velice mocná. Similarly, you cannot ignore Krishna. He's the most powerful. Podobně nemůžete ignorovat Krishnu, poněvadž on je nejmocnější. If we try to ignore, then we're punished. Jestliže se ho snažíme ignorovat, tak budeme potrestáni. What is that punishment? It means birth, death, old age, disease, rebirth. A co je to potrestání? Je to zrození, stáří, nemoc, smrt a znovu zrození. Say in your next life, if you take the body of a dog, is that not punishment? Například, když v příštím životě se zrodíte jako pes, není to potrestání? In this life you rebel against Krishna's instructions. I'm not going to follow. V tomto životě jste byli vzpůrní proti Krishnovým pokynům, já se neodevzdám. If there's God, let's see what he can do. Jestli nějaký Bůh existuje, tak ať ukáže, co umí. And in your next life you simply woof, woof.
A v příštím životě jenom takhle štěkáte. So, all your talk, is all your big talk and big challenges, then it becomes, very small. Takže všechny vaše velké řeči a velké výzvy se stanou velice malé. Or if you're too much of a disturbance, then maybe you become a little ant. You don't make any sounds. No talking at all. A pokud jste jako velice rušiví, tak se můžete stát malým mravencem, který nedává žádný zvuky. Takže nejde žádný rozrušení. And when one has the body of an ant, he follows exactly the order of the Supreme. A když se někdo stane mravencem, tak vlastně přesně následuje pokyn nejvyššího. The ants, they're very disciplined. Mravenci jsou velice disciplinovaní. Sometimes we think we wish we could be as disciplined as the ants. They know exactly what their duty is. Někdy si přejeme, abychom se stali stejně disciplinovaní, jaký jsou mravenci, protože oni přesně vědí, co je jejich povinnost. They're very dutiful. They go out, they work hard all day. Mají smysl pro povinnost, že celý den pracují. Very good communists. Velice dobrý komunisti. So, one way or another, everyone has to follow Krishna's path. Tak či onak, každý musí následovat Krishnovu cestu. Manovartante manusya parta sarvasha. So either we follow happily, in a friendly way, in a voluntary way, or we're forced. Takže ať už následujeme dobrovolně, šťastně, nebo násilně. And if we follow in a voluntary way, a friendly way, then we get everything. We have all privileges, all rights, all enjoyment, everything. A když následujeme dobrovolně, tak máme všechny privilegia a všechny práva a veškerý požitek. And if we don't obey voluntarily, then we're forced, we're handcuffed and beaten and put in the prison and starved and so many things. What is the use? A když nenásledujeme dobrovolně, tak jsme spoutáni a mlátí nás, jsme uvrženi do vězení, nechají nás ohladu a jaký to má význam? Just out of some idea that I'm not going to submit to authority. Jenom díky tomu, že tam je ten nápad, já se nepodřídím autoritě. But if the authority is so powerful that you cannot resist, then it's intelligent to surrender. Ale když ta autorita je tak mocná, že ji nemůžete nějak odolat, tak je inteligentní se odevzdat. Yes. Like here in the Taittiriya Upanishad, it says that the wind is blowing, the sun is rising, the fire is burning, everything because of fear of Vishnu. Jako v Taittiriya Upanishadě je řečeno, že ze strachu z nejvyššího brahmanu vane vítr a slunce pravidelně vychází a zapadá, taky hoří oheň. They know that if they disobey, if they don't do their duties properly, they'll be punished. Poněvadž vidí, že když nebudou vykonávat řádně svou povinnost, tak budou potrestáni. Even Indra, he has to supply rain, and the god of death has to do his duties very carefully. Dokonce Indra musí poskytovat déšť a pán smrti musí vykonávat svou povinnost velice pečlivě. Because they understand, they're very intelligent. Poněvadž oni rozumí, oni jsou inteligentní. Nowadays people say, I don't believe in hell. A dneska lidi říkají, nevěřím v peklo. I don't believe in it. Nevěřím na to. Doesn't matter. Mě to nezajímá. Just because you don't believe in it doesn't mean that it doesn't affect you. Ale jednoduše jenom kvůli tomu, že na to nevěříte, to neznamená, že vás to neovlivní. You'll be forced. Budete donucen. It's difficult to convince people these days. Je těžké přesvědčit o tom lidi dneska. Because this is Kali Yuga. Poněvadž je Kali Yuga. And in Kali Yuga, people are manda sumanda matayo manda bhagya hubadutaha. They're bad. V Kali Yuze lidi jsou špatní. They're bad and they're not interested in spiritual life. A nemají zájem o duchovní život. And if they have a little bit of interest, then they usually get cheated. A pokud projeví nějaký nepatrný zájem, tak obvykle jsou podvedení. They go to some cheater who offers them, you worship me, I can give you some ashes.
I can make some ashes. Jsou podvedení, jdou za nějakým podvodníkem, který jim řekne, když budete uctívat mě, tak vám dám nějaký popel. So thousands of people come and they say, yes, he's God, he made some ashes. Takže tisíce lidí jdou a říkají, ano, on je Bůh, on vyrábí popel. Or maybe he made a little gold appear or something. Nebo možná udělá trošku zlata nebo něco. So they get cheated. Jsou podvedení. The cheaters and the cheated. Podvodníci a podvedení. That's what happens in Kali Yuga. To je, co se děje v Kaliuze. Like there was once some prostitutes who thought that it would be very nice to get a son by a saintly person. Jako jednou byla prostitutka, která si myslela, že by bylo velice pěkné mít syna od nějaké svaté osoby. So they went to the bank of the sacred river where all the sadhus were, saintly persons. Takže šla na břeh řeky, kde byli všichni sáduové, svaté osoby. And they tried to seduce the sadhus so they could get a son. A snažila se svést ty sádhuji, aby dostala syna. They thought it would be very auspicious, it'd be good son if I get a son by a sadhu. Myslela si, že to bude Saintly person. velice příznivé, když získá syna od sádhu a od svaté osoby. So some other men who were very lusty, they thought this is a good program. The prostitutes are going there, so let us dress up like sadhus and we'll go there. A potom byli nějaký muži, kteří si říkali, tohle je dobrý program. Oni tam chodí prostitutky, takže se převlíkneme za sádhuji a půjdeme si tam taky sednout. So these lusty, debauched men, they dressed up like sadhus and they went there, and then the prostitutes were trying to seduce them and Takže tyhle ty chtiví muži si tam si sedli, převlíkli se za sádhuji a přišli tam ty prostitutky, které se snažili svíst. This is the cheaters and the cheated. Jsou podvodníci a podvedení. The prostitutes were cheating, and then they were being cheated by someone else. A prostitutka se snažila je podvést, ale sama byla podvedena. In the material world, that's what everyone, the so-called gurus are cheating and the so-called disciples are cheating. V hmotném světě je každý, ať už takzvaný guru nebo žák, oba podvádějí. The disciples are thinking, oh yes, I'll take this guru just like a pet. I'll just have my guru. A žák si myslí, já přijmu tohle z toho učitele pouze jako takového domácího mazlíčka. They don't follow any principles. Nenásledují žádné principy. They just for fashion, just out of fad. Yes, I've got my guru. Who's your guru? Jenom kvůli modě, že to je v modě, tak přijmou guru, aby se jich ostatní mohli ptát, kdo je tvůj guru. And the gurus are also cheating because they're interested in money and fame and women. A guruové taky podvádějí, poněvadž je zajímá jenom úspěch a ženy a peníze. So they don't teach anything spiritual either. Neučí nic duchovního. They just say, yes, you can do whatever you like. I'll give you some mantra and you give me some money. Říkají, můžete dělat cokoliv chcete a dejte mi nějaký peníze a vám dám nějakou mantru. Everyone's getting cheated. A každý je podveden. If they're a little interested in something spiritual, they'll get cheated. Jestli mají jenom malý zájem o něco duchovního, tak přesto jsou podvedeni. Most people have almost no time for spiritual life. Většina lidí nemají skoro žádný čas pro duchovní věci. Out of 7 days in the week, they allot one day to consider maybe something spiritual. A ze 7 dnů v týdnu pouze jeden den je, kdy můžou mít možná trošku čas přemýšlet o něčem duchovním. And how many of those even go that one day to do something spiritual? A kolik z těch lidí jde, aby ten jeden den dělalo něco duchovního? And if they do go, for what period of time do they go? A jestliže něco dělají, tak jak dlouho? And while they're there, how much are they really caring about anything spiritual? A když to dělají, tak do jaké míry opravdu to dělají? Just some social thing. I have to go. Jenom ze My sociálního family tlaku forces me to go. musím mít, rodina mě k tomu nutí. Most don't go at all. Většina vůbec nechodí. And the only spiritual thought they have is that either maybe I should have gone or I'm glad I didn't have to go. A jediná duchovní myšlenka je, že jsem rád, že jsem mohl jít, nebo jsem rád, že jsem nemusel jít. And that's it. I know before I came to Krishna consciousness, I don't think I said the word God in years. Years! I never said the word God. Předtím, než jsem přišel do vědomí Krishny,
tak jsem za celá léta vůbec ani jednou nevyslovil slovo Bůh. It just almost was not even in the vocabulary. Ani jsem to neměl ve slovníku vůbec. God had nothing to do with my life. Bůh neměl vůbec nic dočinění s mým životem. None of my friends, none of us were interested in God. Nikdo z mých přátel se nezajímal o Boha. If anyone said something about God, he would immediately be kicked out of the circle of friends. A jestliže někdo se zmínil o Bohu, tak okamžitě byl venku z kruhu mých přátel. If someone said, I was wondering about God, get out immediately. Když někdo řekl, Don't even stay here. How can you dare say something? když někdo řekl, trošku mě zajímalo, co je Bůh, tak okamžitě jdi pryč, co tu říkáš za věci. You're ruining our whole enjoyment by just saying that. Nám ničíš požitek těma řečma. It's a great disturbance you've done. Takže jsi udělal velký rozruch. Isn't it? In some countries they even outlawed God. No God. V některých zemích dokonce dali Boha mimo zákon, žádný Bůh. God doesn't exist. Bůh neexistuje. So everyone said, okay. Takže lidi říkají, dobře, no. So this is Kali Yuga. Tohle je Kali Yuga. God is not a very important thing. Bůh není důležitá věc. They had a saying that you should never discuss God, religion or politics. Mají takové řečení, že nikdy byste neměli se bavit o Bohu nebo o politice. Because if you do, then you'll lose all your friends and just make a mess. Poněvadž když budeš se o těchto věcech bavit, tak ztratíš všechny přátelé a jenom vytvoříš neklid. And the scientists are saying there's no God in control. It's all happening by chance. A vědci říkají, že neexistuje žádný Bůh, který by to kontroloval, ale všechno se děje náhodou. Chance. Náhodou. There's no design, there's no controller. Není nějaký plán a není kontrolor. If you say there's God, that's just mythology. That's just your superstition. A když řeknete, že je Bůh, tak je to pouze mytologie, pouze nějaká představa. They say prove it. Show us God. Then we'll believe. Říkají, dokažte nám, že existuje Bůh. Chceme ho vidět, ukažte nám ho. But the devotees can say, well, you show us that the universe is produced out of chance. Then we'll believe it. A odaní říkají, tak vy nám zase ukažte a dokažte nám, že vesmír vzniknul náhodou, potom tomu budeme věřit. We see that life is produced from someone living or something living. The living animals produce other animals. Living plants produce other plants. So nothing's happening by accident. So you have to prove to us that something happens by accident. Protože vidíme, že život pochází ze života, že zvířata rodí své potomky živí, stejně tak lidi, takže vy nám budete muset dokázat, že všechno pochází, že všechno vzniklo náhodou, potom tomu budeme věřit. Our experience is that everything happens by some arrangement, by a sophisticated system. Máme zkušenost, že všechno se děje nějakým aranžmánem, nějakým sofistikovaným systémem. Just like if formerly it was considered very immoral if a young lady were to have a child without being married. Jako dřív se považovalo za nemorální, když dívka měla dítě, aniž by byla vdaná. And she would be severely chastised by the family members, society, everything. A byla by ostře kritizována společností a rodinou. And if the family members said, "Why did you do this?" A když by rodina řekla, proč to udělala? She says, "Do what? What do you mean?" Co máte na mysli? Well, you're having a child, so you must have had some illicit relationship. Tak máš dítě, tak si musela mít nějaký nezákonný vztah. She said, "No, I don't know." A ona by řekla, ne, já nevím. I don't know. Child just coming. Jenom přišlo dítě. Do you think anyone will believe that? Myslíte si, že by někdo věřil? No one believes that the child just comes by chance. Ne, nikdo nevěří, že dítě přijde náhodou. No, they don't accept. They know there must be some male involved. Ne, tohle to oni nepřijímají, oni vědí, že tam musí v tom být, zatím musí být nějaký muž. So similarly, this material nature, if you say nature, everything's happening by nature, but that's just like saying that the woman, well, she became pregnant just by accident. No,
To je jako příroda, když řeknete, že všechno je náhodou, tak to je jako, když řeknete, že žena jenom náhodou otěhotněla. If you say life comes from matter, that's like saying that a woman becomes pregnant just by chance, by accident. Když říkáte, že život pochází z hmoty, tak to je jako když říkáte, že žena otěhotněla jenom náhodou. With no touch of male. Bez dotyku muže. No, that's not true. And similarly, there is the male, the supreme male, who impregnates nature, and that's where life comes from. Ne, tak to není pravda. Stejně tak existuje nejvyšší muž, který oplotňuje hmotnou přírodu. Like when sometimes they have a big pile of rice. Jako někdy je velká hromada rýže. And after some days, someone sees that some scorpions are crawling out of the rice. A za několik dní někdo vidí, že se z té rýže leze nějaký škorpion. They say, aha! The scorpions that life has come from dead rice. This proves that life comes from matter. Takže oni říkají, aha, tak ten škorpion, on se narodil z rýže, takže to dokazuje, že život pochází z hmoty. But these people are so foolish. They don't know that the mother scorpion, she went there some days before she laid her eggs, and then she went away, and the eggs hatched and they came out. Ale tyhle lidi jsou hloupí, poněvadž nevědí, že před několika dněma tam přišla samička od škorpiona, nakladala tam vajíčka a pak se z nich vylíhl ten škorpion a vylez ven. There must be the supreme male. Musí existovat nejvyšší muž. You can't just expect that life comes from material nature, mother nature. Nemůžete jenom očekávat, že život pochází od hmotné přírody, od matky přírody. Everyone says mother nature. Každý říká matka Right? příroda. There's so many health food store, mother natures. Jako je tolik obchodu s potravinama. Where I come from, every city has this mother nature's health food store. Odkud pocházím, tak tam je spousta obchodů, kde je napsáno, že to je obchod se zdravou výživou od matky přírody. Yeah. So where's the father? Tak kde je otec? The mother's there, nature, the children are here. Where's the father? Takže je tam matka příroda, jsou tady děti, tak kde je otec? No father. Ne, žádný otec. No, we don't accept it. Tak to nepřijímáme. There must be a father. Musí existovat otec. You may not have seen him. Možná jste ho neviděli. That doesn't mean that he doesn't exist. Ale to neznamená, že neexistuje. Out of ignorance, you don't know who he is. Pouze z nevědomosti nevíte, kdo je. So the Vedas are also called the mother, Veda Mata. And so if one doesn't know who his father is, he has to ask his mother. So the Vedas are there. And we should ask the Vedas, who's our father? Takže taky jsou Vedy, které jsou taky nazývány Veda Mata, neboli matka Veda, matky Vedy. Takže když nevíme, kdo je náš otec, tak bychom se měli zeptat matky a ona nám řekne, kdo je naším otcem. And the Vedas say that Vishnu is the father. He's Pitamaha. He's even the Pitamaha. He's the father of the grandfather of Brahma. A Vedy říkají, že Vishnu je otec, že on je otcem i praotců, otcem Brahmy. Are there any questions? Jsou nějaké otázky? So this knowledge needs to be explained to the world. Toto poznání musí být světu vysvětleno. It's the duty of the Krishna consciousness movement to educate the society. Je povinností hnutí pro vědomí Krishny vzdělávat společnost. Society is in complete ignorance. Společnost je v naprosté nevědomosti. Just like the animal society. Stejně jako zvířecí společnost. There's not very much difference. Není tam žádný velký rozdíl. The animals also don't care about God. Zvířata se taky nezajímají o Boha. They're simply aharni drabhayam maitunamcha. They're simply eating, sleeping, mating and defending. Pouze jedí, spí, brání se a rozmnožují. And human society is doing the same thing. Therefore they're called dvipadapashu, two-legged animals. A lidská společnost dělá to stejné, takže proto se taky nazývají dvipadapashu, dvojnohá zvířata. So, devotees should be compassionate and try to help the others. Oddaní by měli být soucitní a pomáhat ostatním.
What should we say to people when we are trying to explain them that life comes from life, and they reply that now here is this cloning, so life is there. So what should we reply to them? It's still the same thing. Life comes from life. Akorát Cloning means you take a live person. To je ta stejná věc, že klonování znamená, že vezmete živou osobu. Now, if they can take a dead person, Kdyby vzali mrtvou osobu, to some dead matter, then that would be something. Give them a little credit. Tak to by bylo něco, kdyby se jim to povedlo udělat z mrtvého těla, tak bychom jim dali nějaký kredit. Can they do it with dead person? Můžu to udělat s mrtvým tělem? No. Cloning, that's already being done, that you take a little bit of a plant, right? You take this is quite well known. You take a little bit of a plant because it's living, and then you transplant and it grows also. You cut off a bit in here. Klonování to je vlastně něco jako roubování, to se dá dělat s rostlinama, že taky prostě uříznete kousek rostliny a můžete ji přenést. Even I think that was one of the arts that was taught to Lord Krishna by his guru. Myslím, že tohle je jedno z umění, který bylo učeno pánu Krishnovi od jeho gurua. How to crossbreed plants. Jak křižit rostliny. Well, you take some and then you can put them and you can make different combinations. Můžete takhle různě kombinovat. So some you can play around a little. You have a little bit, but not much. Můžete si s tím trošku hrát, ale ne moc. This one big scientist, he experimented. He found that you can, by certain kind of manipulation, you can get the plum to become, much bigger. Stejně jako jeden vědec pomocí experimentu přišel na to, že může udělat švestku, aby byla jako mnohem větší než normálně. They got it so it could be, fairly big. Že byla opravdu velká. And they tried to make it bigger, but then no, it reverted back to the small. Snažili se ještě, aby to bylo ještě větší, ale ono se to vrátilo na tu původní velikost. So, within some range you can manipulate nature, but not completely. V nějakém úseku můžete trošku manipulovat s přírodou, ale ne úplně. You can mix, a horse and a jackass, and you get a mule. You can do things like that. A můžete jako smíchat, skřížit koně s oslem a získáte mulu. Or you can mix one, a little bit you can do. Trošku můžete dělat. But still you're dealing with live, ale with living entity, things that are already alive. Pořád máte co dočinění se živou bytostí, s životem. If you say that life comes from matter, then you should be able to take the constituents of, say, a chicken's egg. You should be able to take some yellow substance and some white substance and put it in a shell. Takže když říkáte, že život pochází z hmoty, tak byste měli být schopni vzít složky mrtvé hmoty, jako třeba nějaký složky jako vajíčko, to znamená něco žlutého, něco bílého. And then you sit on it for a few weeks. Dali byste to dohromady, nechali byste to pár týdnů. Then a chicken should come out. A pak by z toho vzešlo kuře. Can you do that? Můžete to udělat? Can they make? Můžu to udělat? No, then you have to say that the chicken is a better scientist. Ne, takže potom musíte říct, že slepice je lepší vědec než vy. Life comes from life. Život pochází ze života. You cannot create life. Even a mosquito you cannot create. Nemůžete stvořit život, dokonce ani ne malýho komára. So we're not very impressed by cloning. Nejsme moc překvapení z klonování. And even if they can, of course their idea is quite ridiculous. No, tahle představa je velice směšná. Their idea is that we'll clone another person. He'll be me actually. I'll take the DNA code and he'll actually be me. Ta představa je, že když naklonujeme nějakou osobu, tak on bude přesně jako já, že to vlastně bude můj dvojník. And they'll be able to put the code. They'll maybe computerize it. They'll have a big stock of codes. Code? Well, yeah. Takže že vlastně budeme mít různý kódy jako seznam listinu.
So that way, if there's any problem, I can just get my code and they can give, if I forget my code or something, they can. Takže nějakým způsobem takhle si budu hrát s těma kódama, že když já zapomenu ten kód, tak oni mi dají. But then just imagine the person who had all the codes under his direction. He would be able to control their life, their destiny. Ale představte si, že ta osoba, která by měla všechny ty kódy na starosti, tak by vlastně mohla manipulovat s osudem těch lidí. They want to live forever. They're thinking that in this way they will be able to live forever because the code will be there. And that code is the key thing. Takže oni chtějí žít navždy a myslí si, že tohle je způsob, jak toho dosáhnout, že ten klíč, ten kód je ten klíč k tomu. They think the DNA code is the essence. Myslí si, že ta DNA, ten kód, že je podstata. They're looking for the soul, but they don't really want to find the soul. Oni hledají duši, ale ve skutečnosti ji nechtějí najít. Because the soul is actually the essence of the life. Poněvadž duše je ve skutečnosti esence života. But they don't want to accept the soul because they can't see it, they can't manipulate it. Ale oni nepřijmou tu duši, poněvadž ji nemohou vidět a nemohou s ní manipulovat. The soul can't be cut. Duše nemůže být rozkrájena. They can't manipulate the soul, they can't clone the soul. So therefore they don't like the idea that something could be not clonable. Takže poněvadž duši nelze naklonovat, tak oni nemají tu rádi, jako nechtějí najít tu duši, poněvadž vědí, že to nejde klonovat, že s tím nemůžou manipulovat. They're looking for the essence of life, but they're looking in the wrong place. Hledají esenci života, ale na špatném místě. It's like a drunk man. He lost his keys near the front door. He was trying to put the keys in the door and it was dark and he lost his key. Stejně jako opilec, který se snažil odepnout dveře a spadly mu klíče, takže ve tmě on se tam snažil prostě nějak to, ale spadly mu klíče. So instead of looking on the door in the porch, it was dark, so he couldn't see, so he went and looked for his keys out by the light post, the lamp post. Takže místo, aby si rozsvítil a hledal klíče tam, kde mu spadly, tak on šel pod světlo a hledal tam, proč na to viděl. Because the light was better there. Protože tam bylo lepší světlo. So they're so foolish. Takže oni jsou tak hloupí. Sometimes they're compared to the duck. Někdy jsou přirovnáni ke kachně. The duck, if you've ever seen, sometimes the ducks, they follow behind the bull. Někdy kachny jdou za býkem. You know why? Víte proč? The duck, he's walking behind the bull. Kachna jde za býkem. Because he thinks that the testicle of the bull is a fish, and he thinks it'll drop, and then when it drops, he'll eat it. Poněvadž si myslí, že varlata toho býka je ryba a že oni spadnou a že bude jíst. So they're compared. The scientists are compared to the duck. Takže vědci jsou přirovnáni k takovým kachnám. They think that somehow or other life comes from matter. Myslí si, že nějakým způsobem život může pocházet z hmoty. And they'll be able to prove it somehow. A my to nějakým způsobem budeme If they schopni keep mixing matter, somehow or other it'll become alive. Myslí si, že nějak budeme mixovat s hmotou a vznikne z toho život. But no, they're foolish ducks because that fish, he thinks is a fish, it's not a fish, it's a testicle and it's not going to fall off. Protože oni jsou hloupí, poněvadž stejně tak ty varlata nejsou ryba a nespadnou a So similarly, life doesn't come from matter. Life is life. It's eternally existing. It's never produced. It's never born. Stejně tak život nemůže nikdy vzniknout z hmoty, poněvadž život je věčný život a je nezrozený. And matter is never alive. Hmota není nikdy živá. So we'll stop there. Grantaraj Srimad Bhagavatam ki jai. Jai. His Holiness Danavir Maharaj ki jai.